Prý Josef egyptský za starých časů jsem si nechal zdát, že bude 7 let bohatých klasů, pak 7 let hlad. Když tučný obilí mělo schnít na poli, Josef si s ním naplnil svoje stodoly. Od těch dob můžeme si v Bibli číst, že měli co jíst. Ty časy minuly, když jsme obilí uschovávali, aby se hubený leta s tučnýma vyrovnávali. Není z loňský úrod, kdy zrnko skovaný, podělili jsme s ní svý bratry Slovany. A dohra tohoto zlýho momentu je v parlamentu. Teď, když nám kručí v břiše, je úkolem Duliše distribuci přetrumfnout Pána Ježíše. O úrodě se nedaří, voda se nám vypaří, ať to teda zaplatěj milionáři. Za 2 roky jsou jich zas 10 000, nám jde hlavně o to, aby zrudla lesnice. Pak budem moc zaplesat, když dokážem vykřesat své úrody těch procent 1,50.